kolejem a nádraží. To je svět mašinek a vagónků od chvíle, kdy vyjedou z továrny a začnou sloužit k přepravě cestujících a různých věcí. Jenže co se s nimi stane, když svoji službu lidem jednoho dne ukončí? Mašinku Wendy ale čeká velké překvapení. Začne vozit spolu s kamarádem vagónkem Edou návštěvníky zoologické zahrady. Přečtěte si o jejím dobrodružství s neposednými opicemi, vlčí rodinou, modrým slonem nebo rozpustenými lachtany. A podaří se jí napravit zlobivé kluky z první B? Štipísku, víš, proč jsem si tuhle knížku půjčil? Tak to netuším. Protože moje sestřička se také jmenuje Wendy a chodí také do první B. Tak si ji spolu přečteme.